Ahoj, já jsem Petr Hudec a vítejte zpátky u dalšího videa. Jestli jste dokoukali moji poslední recenzi na Sony Xperia 1 Mark 4 až do konce, říkal jsem, že můj hon na nejlepší letošní vlajku tak nějak pořád pokračuje. Sony byl totiž až moc horký kandidát. A tak jsem si vzal tentokrát do parády právě nové Vivo X80 Pro a provětral jsem je od Berlína přes Prahu až po Krkonoše. Tak se schválně pojďte podívat, co ten, ten kousek umí a jestli stojí za to o něm uvažovat. Věřím, že po dvou letech působení na našem trhu značku Vivo úplně tak přestovat nemusím. Jednoduše čínský výrobce soustředí se hlavně na prémiový segment telefonů. No a i když u nás má v nabídce spíš zatím ty hlavně levnější modely, je to tím, že buduje povědomí o své značce pěkně od spoda. Letos už jsme mohli vidět poměrně úspěšnou V23 ze střední třídy s měňavými zády pod UV zářením. na no teď konečně dorazil pro Evropu model nejvyšší X80 Pro. Konstrukčně se na o klasický sandwich z kovu a skla se zaobleným displejem, podobně jako třeba letošní Xiaomi 12 Pro, OnePlus 10 Pro nebo i konec konců celá plejáda v od Huawei. Telefon byste vlastně od konkurence ani nějak nerozeznali, nebýt dvou hlavních věcí. A tím je z přední strany monstrózní ultrasonická čtečka otisků prstů, která je tak velká, že pokud vám nestačí třeba klasické zabezpečení, můžete pro odemčení využívat dokonce otisků dvou prstů. To se hodí ob v situaci, kdy se obáváte, že by vám třeba někdo mohl přiložit v noci telefon naprost a přečíst si to, co nechcete. No a když nechcete vyšší zabezpečení, jednoduše si ve volném prostoru nastavíte svoje dvě nejoblíbenější aplikace, které pak pustíte rovnou tady otiskem na ně. Co se týká kvality čtení, tak klobouk dolů. Tohle je asi momentálně nejlepší čtečka v displeji, co jsem měl doposud možnost zažít. No a když se pak vrátím k druhému signifikantnímu prvku telefonu, tak to je hodně obrovský modul fotáků na zádech. Pochopitelně víc než o potřebu tak velkého modulu na šířku, jde spíš o prvek designu a možná i cíl, aby se telefon při klasickém položení na stůl nekejval. To všem i tak v pohodě, vyřeší přibalené tenoučké pouzdro z plastů a kůže, které záda krásně srovná do roviny a kromě slotu na SIM kartu pak zajistí přístup ke všem ovládacím prvkům, konektoru pro nabíječku anebo infračervenému senzoru pro ovládání domácích spotřebičů. Záměrně jsem si nechal pocit z takového toho používání a zdržení a ovládání telefonu právě až k displeji. Ten je po stránce parametrů bez pochyby skvělý. Posuďte sami, 6,78 palcový AMOLED LTPO 3.0, to znamená možnost pádu obnovací frekvence od 120 Hz až po 1 pro šetření baterky, 1 miliarda barev, podpora HDR10+, 1500 nitů svítivost, všechno super, jen prostě škoda onoho až moc velkého zakřivení. Nevím, jestli je to tím, že si každý výrobce se prostě musí dokázat sobě či zákazníkům, že patří do skupiny výrobců schopných vyrobit zakřivený displej. No ale pak pochopitelně nastávají dva problémy. Buď je nastavená standardní citlivost po celé ploše a pak si často se vřením v dlaní vyrábíte nechtěné dotyky, nebo je naopak citlivost na okrajích potlačena a pak je zase problém s obsahem přetekajícím přes okraj. A to je třeba místo, kde na Instagramu máte posuvníky pro velikost textu u vkládaných storíček. No a musím vám říct, že změnit velikost textu na Tomhle vivu na Instagramu je prostě pain in the ass. Já se vlastně stejně ale upřímně těším, až a doufám, že ano, dorazí ke všem těm výrobcům momentální trend z Apple nebo Samsungu v podobě buď úplně rovných nebo aspoň méně zaoblených displejů. Co se týká kvality, potom pozorovacích úhlů barev, všechno prostě je samozřejmě na špičkové úrovni. Jen jsem si vlastně všimnu, že i přesto, že telefon má k dispozici herní režim, hry jeli vždycky jenom na 60 Hz a těžko říct, co se skrývá za tímhle rozhodnutím. Že by fakt, aby se udržela spotřeba a zahřívání na úzdě? Spotřeba nebo celková výdrž v podobě lehce přes 5 až 6 hodin zapnutého displeje ALA S22 Plus je vlastně asi největší slabina tohoto Viva. On bude ale možná na vině i aktuální software, který zjevně často nezafrízuje po vypnutí telefonu aplikaci a tak vytěžuje procesor, zahřívá telefon a samozřejmě užírá cená procenta baterie. Vy pak vytáhnete třeba po deseti minutách telefon z kapsy a on je stejně horký a o pár procent baterky lehčí, než když jste je tam prostě strkali. Navíc se tak paradoxně děje i při spuštěném režimu šetření baterie, kdyby telefon naopak měl cíleně všechno na pozadí zafrízovat a vydržet co nejdale tak prostě mi za 10 minut ubylo i dalších 5% baterky. Budíš pak takovou slabou náplastí přiblená 80W nabíčka 4700 mAh baterky, která vám lehce na 30 minut dobije telefon dopl na drátově, anebo za 50 minut můžete nabíjet také bezdrátově. Teda za předpokladu, že si už potom dokoupíte originální Vivo bezdrátovou nabíječku, protože Vivo používá vlastní protokol rychlého bezdrátového nabíjení. Jestli ale nabíte potom přes noc, tak vám stejně bude stačit i klasická jakákoliv či nabíječka. Zpátky ale k nastavbě Fantač, což není úplně moje nejoblíbenější nastavba, ale abych jenom nehanil, musím říct, že nic se neseká, animace jsou brutálně rychlé, systém běží až příkladně rychle a velmi dobře pracuje s dynamickou obnovací frekvencí. Vlastně, aby ne, když všechno pohání Snapdragon 8 generace 1 se z 12 GB operační paměti virtuálně rozšířená na 16 GB pak také samozřejmě rychlé úložiště UFS 3.1. Zároveň tu pak nenajdete žádný bootware v reklamu a předinstalován jen naprosto minimální počet aplikací. Systémem je samozřejmě Android 12 a dobrou zprávou pak je konečně rozšíření podpory na tři roky velkých aktualizací a tři roky bezpečnostních západů telefonu série X. U recenze na Xperia 1 jste mi vytkli, že to bylo celé jenom o foťáku. Kritiku beru, jenže na druhou stranu ten telefon je primárně o foťáku a jestli jste to nepochopili, je to vlastně hodně dobře. Xperia 1 tím pádem není telefon pro vás a zbytečně byste se s ním trápili, protože by nesplnil vaše point and shoot očekávání. To Vivo X80 Pro už míří mnohem více na běžného uživatele, který nechce nic moc extra nastavovat a napak využívá toho, co mu telefon intuitivně nabízí. Je vybaven celkem čtyřmi foťáky. Hlavní 50MP snímač je doplněný ještě 12MP dvojnásobným teleobjektem s gimbalovou stabilizací, druhým 8MP periskopem s pětinásobným zoomem a čtveřici uzavírá 48MP šíro s ostřením, které tím pádem můžete použít i pro makrofotografii. Když tedy porovnáte Vivo X80 Pro v rámci konkurence S22 plus OnePlus 10 pro Xiaomi 12 Pro dostanete jednoznačně papírově nejlepší výbavu s ohledem na počet a variantu použitých fotoaparátů, které překoná jen snad draší S22 Ultra. Všechny čočky objektivů jsou navíc vyrobeny ve spolupráci s firmou Zeiss a potaženy T-Star Coatingem, neboli speciální vrstvou zabraňující zpětným odrazům světla v soustavě čoček fotoaparátu. Výsledkem by pak měl být kontrastnější snímek s důrazem na zachování reálných barev. Pochopitelně nejde ale o nic nového, Vivo jenom adaptovalo stejnou technologii, kterou už léta můžeme vidět třeba ve vlajkových Xperích. Ovšem je celkem sporné, jestli T-Star má úplně nějaký zásadnější vliv. Třeba takhle vypadají fotky při porovnání s iPhonem a někdy lepší iPhone a někdy zase Vivo. Celkově musím říct, že fotky z Viva jsou na velmi vysoké úrovni. Dynamický rozsah je velmi dobrý, vyvážení bílé výborné, kontrast velmi dobrý a tohle vlastně platí skrz všechny čtyři fotáky kde ho se ovšem naopak Zeiss vyznamenal a rozdíl vidíte je kalibrace barev. Schválně se podívejte, jak vypadá fotka bez režimu Zeiss a jak s ním a pochopitelně se jedná samozřejmě mohou preferenci každého. Realita se v západu spíše blížila saturovanějšímu podání, ale Zeiss režim zase dokázal ze saturace ubrat a víc vytáhnout detaily. Je to prostě na vás, konec konců zase, co preferujete. Barvy jsou jinak ve fotkách, ve všech případech reálné odpovídající skutečnosti a snad jen dvakrát z asi 400 pořízených fotek se mi stalo, že hlavní objektiv oproti ostatním scénu viditelně přisaturoval. Prakticky jediným viditelnějším rozdílem za denního světa je potom pětinásobný teleobjektiv, kde už je vidět patrný úbytek detailů, což zase ovšem vidíte primárně na počítači a navidně je pochopitelně pouze 8MP rozlišení oproti třeba spojem 12,5MP na hlavním foťáku. Makro si potom doporučuji přepínat ručně, ať vám telefon při náhodném větším přiblížení k objektu zbytečně nezhorší fotku na makro režim, když ho tam prostě vlastně nechcete a to je vlastně asi jediná výtka k fotáku. Tak jak jsem chválil denní fotky, opakovat se samozřejmě budu i u nočních. Pochopitelně nejlepších výsledků dosáhnete z hlavního fotáku, ale velmi dobře si vede i dvojnásobný teleobjektiv díky právě skvělé gimbalové stabilizaci. Obě krajní ohniska potom potřebují už trochu víc světla, ale i tak se hlavně šíro drží překvapivě dlouho na velmi vysoké kvalitě. Znatelný je ovšem v některých cenách silný postprocesing fotek. Není to tak, že by to byly omalovánky od Motorola, ale znatelné toho občas je. Zajímavé ovšem, ale že ve většině případů je všechno v pohodě, ale potom přijde scéna, kde skrz všechny čtyři fotáky jsem dostal hodně procesovaný snímek. No a konečně, poslední disciplínou je portrétní fotografie a skvělá separace od pozadí díky laserovému ostření. Tohle je prostě paráda. Video to můžete s telefonem natáčet až v režimu 8K30, což už zase dává větší smysl než 8K24 u konkurence, ale i tak je stejně lepší zůstat u 4K. Tady se můžete spolehnout na tradičně skvělou stabilizaci odbyva, která je ještě podpořená tou gimbalovou na dvojnásobném zoomu a záměrně jsem se snažil jít normální houpavou chůzí, abych jí dal co nejvíc zabrat. No a kdo by mi náhodou nevěřil, tak vlevo máte video s vypnutou stabilizací a vpravo právě s tou zapnutou. Video je celkově na velmi dobré úrovni, akorát ostré, občas mu možná chybí trošičku dynamický rozsah a krásně si můžete všimnout, že jakmile začne být světla dostatek, vytratí se potom fotek no, z videa i šum. No a kdo bude říkat, že zelená je přesaturovaná, možná byste tomu nevěřili, ale takhle to opravdu reálně vypadalo o víkendu v Krkonoších. Snad jediný gimmick, na který se opravdu nenechejte zlákat, je nový Zeiss Cinematic režim. Zkoušel to před třema rokama Samsung a pohořel. Zkoušel to možná o trošičku líp na posled Apple, ale pořád to za moc nestojí a teď si to vyzkoušelo Vivo. Omlouvám se, ale tohle přesně stejně jako u konkurence za mě patří do škatulky. Vyzkouším a zapomenu, že to existuje. Tak a jsme na konci a zase musím na závěr položit jednu otázku. Našel jsem letošní ideální vlajku roku? Našli rád, co je našli? nenašli. <laughs> Pochopitelně nic není dokonalé, ale když bych měl X80 Pro porovnat právě s Xiaomi 12 Pro nebo OnePlus 10 Pro, dostanete navíc vodíhodnost IP68, dostanete další teleobjektiv navíc. Mimochodem velmi slušné práky, které jsem zapomněl v průběhu recenze zmínit. Dostanete také asi momentálně nejlepší čtečku otisků prstů v displeji. Přesně takové ty bombonky navíc, které jsou ale často uvlék tím klíčovým jazyčkem na vahách. A pokud bych měl volit mezi těmi to třemi telefony asi bych šáhnul po novém Vivu. OnePlus je momentálně z těchto tří telefonů za mě teda na posledním místě, a o Xiaomi bych uvažoval hlavně, pokud bych chtěl třeba display s podporou Dolby Vision na sledování filmů. Tam pak ale zase nastává otázka, jestli bych tu chvíli nevzal Xperia 1 se 4K displejem s poměrem stran 21 k 9. No, Rozhodnutí je pochopitelně na vás. A link na nákup se startovním bundlem se sluchátky zdarma najdete tradičně zase dole pod videem. Pokud ale momentálně žádný telefon nepotřebujete, Stačí si z tohoto videa odnést informaci, že Vivo se na našem trhu konečně usadilo mezi elitu jako Samsung, Xiaomi, Huawei nebo OnePlus. Na no při výběru vajky hraje rovnocenou partii s kterýmkoliv jmenovaným hráčem. Teď už jenom vyplnit to vzduchoprázdno ve zbytku portfolia kolem 10 tisíc plus minus 3 000, kde kromě V23 nic moc zajímavého od nenajdete. Přinést další podporu i právě do této levnější cenové kategorie. a Hrázem tu máme dalšího silného hráče s kterým se dá počítat i ve více kategoriích. No a já jenom doufám, že se vám tohle video líbilo a že pokud jej chcete podpořit nebo YouTube algoritmus a ti doporučuje dál, šoupněte tam pěkně palec nahoru a nebo mi do komentářů připište, co na nové Vivo X80 Pro říkáte vy. Díky hrozně moc za mějte se krásně a zase čau u dalšího videa.